Vojtěch koukal kopytem sem, kopytem tam. Je tu jaro, ptáci vzeští, další ročník začíná. Na příště bíhají mistři jako parní turbína. Jak to ale letos skončí, nelétáme v oblacích? Uslyšíme jenom potlesk, nebo jenom krutý smích? Tato báseň vypovídá, jak jsem viděl sezónu. Kdo hrál dobře, kdo hrál tušku, kdo měl jakou fazónu. Bohouš, pokud jsem tam přišel, nic moc extra nepředvedl. Přední obranek cedník, Olda s Lálou, bída, šeť. Habi, jen se podívejte. Radši babi nahání, než by tady s kamarády dopilkali v zoufání. Přindič, býval naše pícha, furt je ještě dobrý dost. Pokud kartu nedostane, když si zas vybíjí zlost. Koukněte se na Jeníka. Na Jeníka. Zenit už má za sebou. Nohy bolí, v zádech píchá, už není tou ozdobou. Co říct našim veteránům? Zkušenosti mají snad. Když má Láďa nový zuby, mohl by zase něco hrát. Míša, kdysi rychlonožka, tak to bylo zklamání. Smutný to byl pohled z dálky, jak mu soupeř uhání. Máte tady citron? Určitě. Řekni to. No prostě. Jirkův výkon připomíná Salta a la Valenta. Největší skoré má letos v citronkách u Talenta. Janku, co se stalo? Nezvlhnul tě střelný prach? Loni gólu jako máku, letos to byl trošku krach. Jak je zvykem, připravili jsme do týmu pár nováčků. No, snad to za rok bude lepší, ne jak dvojka hamáčků. Sezóna nám teda končí, vše je smutkem pokryto. Místo mistrů, o můj bože, jenom samé kopyto. Na všechny se nedostalo, snad mi to i prominou, až mě zbytek bude mlátit, ochranu mi poskytnou. Než se vydám vaší zdobě, co říct ještě závěrem, snad to za rok bude lepší, všechny soky seženem.